Takže čau a vítejte na prvním prázdninovém potítku. Dneska se podíváme na život a dílo Ivana Olbrachta a především potom na jeho román Nikola Šuhaj, Loupežník. Takže Olbracht, stejně jako většina jeho kolegů spisovatelů, živil se především jako novinář. Opět pohybujeme se převážně v období první republiky. Byl to také aktivní komunista, opět jako většina jeho kolegů. Ve 20. letech jeho díl často cenzurovali a dvakrát dokonce skončil ve vězení na krátkou dobu. Paradoxní je, že on sám se stal často obětí cenzury, ale potom po převratě v roce 48 on pracoval na ministerstvu informací, kde jeho role byla vlastně vrchní cenzor. A u Olbrachta a komunismu ještě stojí za to zmínit, že v roce 1929 on byl z té strany vyloučený, protože spolu se 6 dalšími spisovateli podepsal, on ho vlastně inicioval, takzvaný manifest 7, což byl manifest, ve kterém 7 předních českých spisovatelů, třeba i Jaroslav Seifert nebo Vančura, S.K. Neumann, Hora, tak tedy těch 7 spisovatelů, oni vlastně protestovali v tom manifestu proti radikalizaci a bolševizaci té komunistické strany české a taky proti nástupu Klementa Gottwalda do strany. Takže na základě tohohle ho vyloučili. Což nic nemění na tom, že mu zůstalo to sociální cítění, které je typické pro všechny jeho prózy. Říkal jsem, že se živil především jako novinář a na začátku 30. let se vydal na Zakarpatskou Ukrajinu, která, jak víte, byla za první republiky součástí Československa, a aby tam vlastně psal reportáže o té jedné části naší republiky. Zakarpatská Ukrajina byla specifická jednak tím, že byla velice zaostalá, lidi z ní utíkali kam mohli. A kromě toho byla zajímavá i národnostně, protože se tam střetávali vlastně 3 národnosti. Byli tam Češi, byli tam Rusíni nebo Ukrajinci, jak chcete. A byl tam taky velice silný židovský element. Jo, o Židech napsal Olbracht, tuším, 2 knížky. Jednak soubor povídek Golet v údolí a potom taky prózu O smutných očích Anny Karadžičové. Řekl jsem to správně? Jo, Karadžičové. Tohle vystřihneš. Takže tohle je jenom stručně o Olbrachtovi a teď už se podíváme na Nikolu Šuhaje Loupežníka. Samozřejmě tohle dílo taky bylo inspirované Olbrachtovým pobytem na té zakarpatské Ukrajině. Tady taky stojí za to zmínit, to psal třeba už Šalda v dobových kritikách, že i jiní český spisovatelé psali prózy z téhle oblasti, že třeba možná znáte Čapkova Hordubala, ale Olbracht byl jeden z mála z nich, který tam skutečně byl, a když si potom čtete třeba ty popisy krajiny, tak to působí o dost důvěryhodněji než třeba u toho Čapka. Tak, takže stručně k ději. Takže Nikola Šuhaj bojuje na východní frontě za první světové války a jednoho večera spolu se svým německým kamarádem, jak to tak vojáci mívají ve zvyku, tak se zkrátka spustí se 2 místními děvčaty v nějaké vesnici. A když to ráno zjistí jejich matka, tak chce po milých vojácích, aby si holky vzali. Jenže Nikola Šuhaj namítne, že jsou vojáci a že si přece nebudou ženit, když druhý den může zabít kluka. A tak jim ta čarodějnice, ta baba, uvaří lektvar, který má vlastně způsobit to, že nikdy nemůže trefit žádná kulka. Oni si odvděčí tak, že ji zavraždí, protože si všimnou, že jí leze nějaký tuším ocas spod sukně, taky radši zabijou. No a potom se teda potom Nikola dezertuje a vrátí se domů na Ukrajinu do slavné vesnice Koločavy. No a v té Koločavě vrátí se i ostatní chlapi z vojny, začnou tam dělat docela bordel, rabovat a tak dál, takže tam Češi pošlou své četníky, aby tam udělali pořádek. Takže Nikola i s kamarády se zbalí a utečou do hor, do lesů a začnou provozovat loupežnickou činnost. To znělo trošku jako policejní žargon, ale to nevadí. No a oni dělají takové trošku Robiny Hoody, jakože bohatým berou, chudým dávají, ale zároveň občas dělají i docela nepěkné věci. No a ty četníci, oni se Nikolu nejdřív snaží dopadnout přes Eržiku, a to je jeho milenka Nikolova. Ale úplně se jim to nedaří. Potom je tam ještě důležitá postava četníka Svozila, protože on si začne něco s Eržikou, což je docela zajímavé, protože ta Eržika na jednu stranu miluje Nikolu, ale na druhou stranu randí i s tím četníkem Svozilem. Ale my víme jakoby z jejího přemýšlení a z toho, co nám vypravěč zprostředkuje, že ona má toho Svozila jen jako takovou hračku, jo, že jako se jí líbí, že jí nosí dárky. A zároveň je jí i užitečný, protože on ji třeba prozradí v jednu chvíli, když četníci zjistí, kde je Nikola, takže ona stihne tam utéct a říct Nikolovi, aby utekl. No ale nakonec místní Židi poradí četníkům, že to nemají zkoušet přes Eržiku, ale právě přes ty jeho kamarády. A protože říkají, že je potřeba ho dostat ne přes to, co je v něm dobré, ale co je v něm špatné. A vypíšou odměnu 30 000 korun a ty kamarádi bývalí Nikolovi si s ním smluví schůzku a tam jeho i bratra Juru ubíjí sekerami. A všimněte si, Nikola je chráněný kouzlem proti kulkám, ale na sekery to neplatí. Takže tolik stručně k ději. A teďka teda něco k okolnostem vzniku toho díla a opět řeknu i něco o tom skutečném příběhu, protože to je tady v tomhle případě velice zajímavé. Mimochodem Olbracht, nebo teda vypravěč Olbrachtův, v úvodu té knížky tvrdí, že ten příběh zaslechl někde u ohně v nějaké horské salaši. Ve skutečnosti ale víme, že mu to vyzradil jeden užgorodský advokát, který byl seznámený s okolnostmi toho případu Nikoly Šuhaje. Jo, ten případ se skutečně stal. Nikola zemřel v roce 1921, dokonce o tom psali i české noviny. Zajímavé je,
že on to nebyl žádný Robin Hood nebo Willem Tell, ale byl to docela prachsprostý bandita a vrah. Samozřejmě to Albrechtovo podání je hodně zromantizované. Nemluvím samozřejmě o těch pohádkových elementech, ale o tom, že třeba ve skutečném životě Nikola Šuhaj používal i ruční granáty nebo samopaly. V té knížce mají akorát sekiry a pušky. Jenom pro zajímavost, samozřejmě vesnice Koločava taky existuje. Eržika zemřela až v roce 1988 a prý trávala velkou část života tím, že turistům z Čech vyprávěla svůj příběh. A dcera Nikoly Šuhaje a Eržiky, ta zemřela teprve nedávno, asi před 8 nebo před 10 lety. Takže jí muselo být asi 90 let skoro. A když mluvíme o Nikolu Šuhajovi, tak je tady důležité jedno slovíčko, které znamená syntéza. To znamená spojování nějakých prvků, často je protikladných. A to je i tenhle případ. Jo, takže ta syntéza se týká například toho, že Albrecht spojuje vlastně ty reálie první republiky, jo, četníky, střelné zbraně, ale zároveň je spojuje jako s pohádkovými motivy. Jo, mluví se tam o vílách a o bludičkách, což může na první pohled působit nepatřičně, ale funguje to docela pěkně. Pravda taky je mimochodem, že třeba i to, že Nikola bojoval na východní frontě, odkud dezertoval. Pravda je i to, že tam měl kamaráda z Německa, o kterém prý často vyprávěl, když se vrátil do Koločavy. A všimněte si, tady je taky zajímavá věc, že Albrecht ten příběh poznal vlastně 10 let poté, co se stala ta skutečná událost. A za těch 10 let ten bandita Nikola Šuhaj se stihnul v té lidové tvořivosti proměnit v legendu, že? Jako nějakého nesmrtelného bojovníka, takového toho loupežníka, který byl spojenec chudých a tak dál. Mně přijde neuvěřitelné, že tohle se stalo jako za 10 let. Jo, obvykle lidová tvořivost potřebuje staletí na to, aby z některé postavy udělala legendu. Ale u Nikoly stačilo takhle krátký čas. Ostatně ta lidová tvořivost, ty lidové pověsti o Nikolovi byly místy o dost divočejší než to Albrechtovo zpracování. Protože podle těch legend zakarpatských Nikola nebyl nesmrtelný nebo nezranitelný kulkou, protože by dostal lektvar od čarodějnice, ale protože údajně, když nějaká žena zemřela při porodu, tak on vytrhl srdce jí i tomu dítěti a smíchal ho s kořalkou a s medem a vypil to a díky tomu byl nesmrtelný. Jo, až takovéhle absurdní jako záplet se do té legendy o Nikolovi dostali. Zajímavé taky je, že v tomhle díle v Nikolu Šuhajovi najdeme spoustu odkazů na jiné texty literární. Třeba už to úvodní setkání s čarodějnicí nám očividně naráží na Macbetha. Macbetha jsme taky dělali na potítku, taky na začátku potká čarodějnici, tedy ta inspirace je očividná. A zároveň taky v Nikolovi je spousta biblických odkazů. Jo, opět, sice ve druhé polovině 20. století komunisti potírali katolickou církev, ale moc se neví, že za první republiky komunisti a katolíci byli vlastně docela blízký spojenci. Obě tyhle skupiny měly jako velké sociální cítění a podobné věci. Jo. Třeba, já nevím, básník Jan Zahradníček, katolík, byl nejlepší přítel Halase, komunisty. Jo, a podobné věci. A takže je tam i hodně odkazů na Bibli. Přijměte si třeba těch 30 tisíc korun, což je ta odměna, kterou Židi vypíší na Nikolu, tak to evidentně je odkaz na těch 30 stříbrných, za které zradil Jidáš Krista. Stejně tak je tam třeba vložený příběh o zbojníku Dovbušovi, jestli to čtu správně. A tohle zbojníka vlastně zradí jeho manželka, která prozradí vojákům právě recept na to, jak ho zabít, že musí použít stříbrnou kulku. Což opět je zcela očividně odkaz na příběh Samsona a ze Starého zákona. Ostatně ta stříbrná kulka nám taky může evokovat různé pověsti o upírech, ale nevím, jestli teďka už to nenadinterpretovávám, protože si nejsem jistý, jestli Albrecht znal upíry, protože ty se dostaly do literatury až vlastně v 19. století, především díky Bramu Stokerovi, ale to už je jiná kapitola. A co se týče té syntézy, tak si taky všimněte, že do velké míry jsou rozpolcené i všechny postavy, které tam vystupují. Jo, Nikola sice se tváří jako Robin Hood, už to říkám po sedmé, ale zároveň občas jako vraždí nevinné a dělá dost nesmysl věci. Stejně tak ta Eržika, jak už jsem říkal, Nikolu věrně miluje, ale zároveň mu zahýbá s četníkem, to znamená s jeho úhlavním nepřítelem. A takhle to funguje podobně. A ta syntéza se tam projevuje i po jazykové stránce, protože se tam střetává vlastně čeština, potom nějaké nářeční prvky nebo dialekty a taky jidiš, že? Židovský jazyk. No a na závěr ještě řeknu, občas mluvím o filmových verzích knížek. V tomhle případě určitě můžu doporučit jednu, protože brněnské divadlo Husa na provázku inscenovalo tuhle knížku pod názvem Balada pro banditu. Mimochodem tu adaptaci udělal Milan Uhde. A potom v roce 1978 tuhle divadelní adaptaci převedli i do filmu. Ono to nemá příliš dobré kritické hodnocení, nevím proč. Podle mě je ten film vynikající. Jednak jsou tam skvělí herci. Nikolu hraje mladý Donutil, Eržiku Iva Bitová, potom je tam skvělý Bolek Polívka, jako takový slizký, ale zároveň strašně zábavný Žid Magery. A taky tahle filmová adaptace je zajímavá, protože oni tam používají postup, kterému se v narratologii, což je jakoby věda o vyprávění,
tak tomu se říká prezentace příběhu v metadiegetické rovině. Tohle nemusíte vědět, ale lepší, když víte víc, než když víte méně. A to znamená, že je to muzikál a muzikál vždycky musíte nějak stylizovat, protože prostě ve skutečném životě není možné, že spolu jdou dva lidi po ulici a najednou začnou zpívat. Jo, a oni tu stylizaci provedli tak, jak to mimochodem možná se inspirovali v americkém muzikálu Jesus Christ Superstar od Webera, protože tam taky ta filmová verze funguje stejně. Jo, takže v tom Nikolovi, v té filmové verzi, tam se sejde skupina lidí a začnou sami pro sebe jakoby přehrávat si ten život Nikoly Šuhaje. Jo? A díky tomu, že my víme, že to je hra, tak můžeme akceptovat tu stylizaci muzikálovou. Jo? Třeba to, že mají místo pistolí, kytary a podobné věci. Jo? A tohle je velice zajímavý způsob prezentace příběhu. A ostatně neznáme ho jenom z muzikálu, ale třeba už od Shakespeara. Pokud si pamatujete, nebo pokud jste četli Zkrocení zlé ženy, tam Shakespeare udělá úplně to samé. Jo? Na začátku se tam opije nějaká postava, do němoty, když se zbudí, tak oni pro něj vlastně sehrávají divadelní hru. Jo, to je postup, který dovolí tomu autorovi použít věci, které by jako nebyly možné, když by nám ten autor se snažil tvrdit, že přímo prezentuje skutečnost nějakou, nebo prostě fikční nějaký svět. Tak, takže tohle bylo všechno k Nikolu Šuhajovi. Za týden vám ještě Michal něco poví o božské komedii a potom teda se podíváme na Oscara Wilda a na obraz Doriana Greye.